V hudebním oddělení Havířovské městské knihovny se konal ve středu 26. dubna 2023 už třetí letošní hudební večer. Při této příležitosti se uskutečnilo také setkání členů klubu amatérských výtvarníků Centra volnočasových aktivit. Setkání současně sloužilo jako prezentace maleb a kreseb výtvarníků klubu, kteří své práce tady představili opět po roce. Jejich tvorba je velice rozmanitá a bezesporu zajímavá. Jejich tématem je například krajina, stejně jako různá zátiší a podobně. V rámci hudebního večera se návštěvníkům představila hrou na klavír Anička Moldřichová ze Základní umělecké školy Bouslava Martinů. Její vystoupení se velice líbilo a sklidilo zasloužené uznání návštěvníků.